Dlouho remízový zápas, trenére, nakonec se rozhodly dvě standardní situace. Co k tomu vedlo? No, tak samozřejmě to mě hodně mrzí, protože včera zrovna na tréninku jsme zkoušeli standardky, jak obraný, tak útočný. A zrovna včera jsem říkal klukům, že to nedělají tak, jak by měli. No, a dneska se nám to vymstilo, takže špatně to tam zorganizovaný. A bohužel jsme teda dvakrát ze standardky dostali gól. No, myslím si, že to je naše nějaká taková slabinka, kterou bychom potřebovali, i přesto, že jsme třeba nevím, nižších postav zlepšit a ty souboje tam neprohrávat. My jsme ale také žádný gól dnes nedali a přitom tam dobré šance byly. To si myslím taky, že byl jeden z důvodů, proč dneska jsme tady teda odjíždíme s prázdnou, protože ty situace tam byly dobrý, ať už první poločas, nebo myslím si teď i druhý poločas. I v tom závěru, v podstatě za stavu 2-0, tak si myslím, že jsme tam měli, já nevím, 3-4 akce, z kterých jsme byli vytěžit daleko víc.